Softball hrají dva týmy o 9 hráčích na hřišti ve tvaru čtvrtkruhu. Každý hráč má svůj post v obraně a pořadí na pálce. Cílem týmu na pálce je odpálit, pak oběhnout 4 mety a skórovat. Hráči chodí po jednom na pálku a snaží se odpálit míč, který hází nadhazovač. Na odpal má každý 3 pokusy, strajky. Pálkař odpaluje pouze míče, které směřují do strike zóny. Míče, které se pálit nedají, bóly, pálkař nechá být. Odpal. Diváci jásají, pálkař dobíhá na metu. Počká, až odpálí i spoluhráč a běží na další metu. A už je doma a získává pro tým bod. Odpal až za plot je home run. Kdo dá home run, běží pro bod rovnou. Když pálkař neodpálí ani 3. strike, je out. Nebo když obrana chytí odpal ze vzduchu. Out je také, když obrana míč přihodí na metu dřív, než na ní pálkař doběhne. A tečování mezi metami znamená taky out. Po 3 outech se družstva vystřídají. Hraje se 7 směn. Oba týmy hrají 7x v obraně a 7x na pálce. Kdo získal víc bodů, vyhrává. Více na www.softball.cz.